Takže, čau lidi. A dneska si tady asi postavíme redstoneový výtah. Tak jdem na to. Takže budeme potřebovat tyhle věci z téhle částce, takže 64 libonování bloků, ale nesmí to být redstone věci, jako by třeba slime bloky. Takže stavební bloku, 2 tlačítka, ty jsou důležitý jakýkoliv, 2 node bloky, tady mám jeden, takže 3 minimálně, ne 4 redstony a 3 sticky pistony, 1 pec a 2 observery a 5 slime bloků. Myslím, že tohle jsou jako celkem dost v pohodě suroviny, dá se z toho postavit teda výtah, což je velmi zajímavý. Tak a jdem stavět. První si uděláme nějakou hru, jako jámu. A dále semka dáme teda libovolný blok. 1, 2, 3, 4. Sem si dáme node blok. Na to si dáme observer. Dále si vezmu sticky piston, další sticky piston. Raz, 2. Semka 2 slime bloky. Dále jeden observer. Tady další sticky piston. A teď už to jenom dejme tomu podělám. Tohle vystřihnu. Teďka už to dělám dobře. Ještě mi to nějak nešlo. Tak, teďka to mám dobře. Jo. Teď už si sem dáme libovolné bloky. A no, jsem tam tlačítko. A i teďka by to jelo. Já si jenom rychle vyletím nahoru. Nahoře to dáme 1, 2, 3. Takhle a ten třetí blok bude node blok a nad ní si dáme pec. Buď můžete použít obsidian, anebo tuhle to právě pec. A jdeme na to. Tak. Ještě si tady dáme teda druhé tlačítko. A myslím, že funguje. No, ještě tady toho to teda stěžím. Teda asi dám ještě, takže teda 4 bloky nahoru. Takže tady si dám ten blok, tady dám tohle, sem dám tu pec. Na pec dám tlačítko a teď už vlastně to můžu pustit. Takže teďka ještě na to kliknu. Teď mě to mělo vyvést nahoru. A no vlastně výtah máte hotový. Tak budu rád za like, odběr a samozřejmě nezapomeň zvoneček, aby ti neutekly takové tutoriály. A tak asi ahoj!